V tomto videu si ukážeme přestavbu nabíječky Parkside z napětí 230V na napětí 12V, což nám umožní nabíjet 20V akumulátory Parkside, například v automobilu, a nebo kdekoliv, kde máme pouze napětí 12V. Parkside vyrábí dvě výkonnostní verze této nabíječky, a to PLG20A1 a PLG20A3, a ty se liší výkonem, kterým jsou schopny nabíjet baterii. Já jsem si obě tyto nabíječky rozebral a tu slabší z nich bych si chtěl přestavět. A na začátek se můžeme porovnat, co je uvnitř a jak to vypadá. Já to hodnotím z pohledu servisáka spínaných zdrojů, protože už tak nějak vím, kde jsou slabá místa spínaných zdrojů. A líbí se mě na nich to, že obsahují hned na vstupu pojistku, která přehoří v případě nějakého dlouhodobějšího problému. Pak tedy obsahují termistor NTC, -čkový, který umožní snížení nárazového proudu při nabíjení tohoto kondenzátoru. A pak který oba obsahují frekvenční filtr, který sníží frekvenční rušení do sítě a tím pádem ho nebude například rušit rádio. Když si zdroje otočíme, tak můžeme vidět dodržení distanční mezery, že tady máme minimálně centimetr, tady máme opravdu velkou tu mezeru. Dokonce odrušovací kondenzátory jsou tady dva v sérii, mezi primárně sekundární stranou, což dále zvyšuje bezpečnost. Tady si ukážeme i ten druhý zdroj, tady je toto stejný. A teď se podíváme na odlišnosti těchto dvou nabíječek. Tady můžeme vidět, že v té silnější verzi už je takto větráček, který fouká směrem ven z nabíječky, pro případ, že byste to rozebírali a pak skládali znovu. Pak tady v té silnější verzi je THT usměrňovač, mezi tím, co v té slabší je SMD usměrňovač na druhé straně. To je tady tento mustek. Dále můžeme vidět, že v silnější verzi nabíječky je šotky dioda na chladiči. Mezi tím, tady jsou takto dvě kulaté šotky diody. V obou případech jsou tyto dvě zapojené paralelně. Dál pak můžeme vidět, že paradoxně ta slabší má trošku lepší připojení baterie, protože v té silnější, jak to není konektor, tady je to napájené přímo do desky a tím pádem se hůře rozebírá. Mezi tím, v té slabší se modul pro akumulátor dá takto pohodlně odpojit a nabíječku pohodlně je rozebrat. Co je všem pro naší úpravu nabíječky velmi důležité, tak je to, že když se podíváme na obvod, tak hlavní transformátor má pouze jedno sekundární vynutí a tady pouze jeden vyhlazovací kondenzátor, to na výstupu a to nám umožní se tady napojit a dodávat tady napětí. A druhá věc, která je pro tuto úpravu důležitá, tak je zpětná vazba pomocí tohoto členu. Proč ono to vlastně tady dodává ten zdroj nějaký výkon a v okamžiku, kdy je moc velký, tak ten obtočlen mu tady dá signál, že má ubrat a že má dodávat menší výkon. Tím pádem my vlastně můžeme tento zdroj celý oddělat a pak se tady napojit na tento kondenzátor, dodávat tam nějaké napětí a v okamžiku, kdy bude moc vysoké, tak tady ten autočil nám řekne, ať ho snížíme. Takže já jsem se podíval na internet a našel jsem na stránkách Danika takový hezký napájecí měnič, který s napětí 12 V vytváří napětí přibližně 20 V. Proč jsem změřil napětí na tomto kondenzátoru, tady je 20 V. A takže já bych chtěl tento měnič napojit na tento kondenzátor, tady v podstatě vykuchat celou zdrojovou část a ovládat jej signálem z této zpětné vazby. Na nabíječce se mi líbí, že je zde obrovské množství prostoru. Když to točíme, tak v podstatě celou tuhle část můžeme odstranit a napojíme se až tady na tento kondenzátor. Takže vlastně tuto část obrovskou, tady těch řekněme 6x6 cm, můžeme použít na výrobu našeho vlastního zdroje. Já jsem se rozhodl pro konstrukci měníče bez galvanického oddělení a je postavený na vodu UC 3843A. Bohužel jsem teďka doma s koronou a tím pádem nemám k dispozici laserovou tiskárnu a proto se vrátím ke svým kořenům a budu vyrábět plošný spoj klasickou metodou kreslení fixou na desku. Takže já jsem si z papíru vyřídil destičku, která má o trošku menší velikost, než si můžu maximálně dovolit v prostoru nabíječky a na to jsem si fixou navrhl obvod. Teď už je potřeba jenom stejně velkou destičku vyřídit z následně na ní tento nákres přenést a vyloptat. Já jsem volil drtivou většinu součástek v provedení tzv. SMD, tedy montáž přímo na desku, protože je to výrazně pohodlnější. Ovšem kondenzátory měly pouze po stovkách kusů, ale tím pádem já jsem chtěl třeba jeden nebo dva ty kondenzátory, a tím pádem jsem je musel nakoupit v THT, protože tyhle hodnoty už bych nikdy nepoužil a nechci je tady skladovat. Takže já se pustím do práce, vyrobím si desku, pak ji osadím, zapájím a ukážeme si napojení na tuto nabíječku. Takže měnič mám hotový, tady můžeme vidět vstupní fastony, tady vlastně plus a minus připojím. A pak tady mám dva výstupní vodiče plus a minus, které připojím na kondenzátor ve zdroji, respektive na nabíječce. A tento žlutý vodič mi do integrovaného vodu a já ho připojím na optočlen a tím pádem získám zpětnou vazbu. Vyloptání proběhlo opravdu špatně, takže to vypadá opravdu škaredě. Vlastně si mám proleptali ty vybarvené plochy a já jsem se to snažil chránit pocínováním, ale jak vidíte, jak to úplně nedopadlo. Každopádně, jak to funguje, tady většina součástek je v provedení SMD, a potom tady mám ty výkonové v provedení THT plus kondenzátory. Takže já se pokusím nějakým co nejméně invazivním způsobem zabudovat tento zdroj do současné nabíječky a vyzkoušet, jestli bude nabíjet. Já jsem teďka odstranil pojistku pro případ, že by to náhodou někdo strčilo zásuvky, protože zdroj se nesmí za žádných okolností sepnout s rozpojenou zpětnou vazbou. A dál jsem vlastně neodpojoval sekundární stranu, ale rovnou jsem na kondenzátor napojil svůj měnič. A pak jsem takto vytáhl obtočlenu a připojil jsem jí mezi plus a svůj obvod. A na první pohled, když tady vezmu 12 V ze zdroje a takto s ním tuknu, tak vidíme rozsvícení zelené ledky. Takže já bych tam připojil na výstup multimetra a zjistil, jaké tam napětí. Takže minus mám na chladiči, to si můžu dát tady. A plus mám tady na téhle diodě, na katodě. Tak zkusíme tuknout znovu, těším se, až to přepoluju. V této fázi vývoje mě hodně potrápila rozdílnost těchto dvou nabíječek. A to konkrétně tak, že ta silnější má na prázdno na kondenzátoru napětí okolo 20 V. A ta slabší má mít na prázdno na kondenzátoru napětí okolo 11 V. Takže já si myslel, že mě nemění a že bych tam měl mít těch 20 V. A proto jsem strávil asi hodinu času tím, že jsem měřil, kde je chyba. Ovšem poté mě napadlo do nabíječky zasunout baterii a v ten okamžik se napětí zvýšilo a nabíječka se rozjela. Takže jsem věnoval poměrně značné množství času a energie v řešení neexistujícího problému. Přibližně po 10 minutách nabíjení stouplo napětí na kondenzátoru na 19,05 V, takže se akumulátor prokazatelně nabíjel a po zasnutí už jsme mohli slabě vidět svítit zelenou čárku na akumulátoru. Svůj nápad jsem tedy prohlásil za funkční a pustil jsem se do plnohodnotné přestavby nabíječky. Začal jsem tedy tím, že jsem si odpálil součástky, které byly v dráze plánovaného řezu a následně jsem si dremelkou odřízl silovou část od ovládací části. Ovládací část jsem následně začistil brusný papír, aby byla pokud možno rovná. Během desetiminutového testovacího provozu jsem si všiml, že se poměrně dost hlavní MOSFET a taky SMD šotky dioda na druhé straně desky a proto jsem se rozhodl z originálního zdroje vypájet větší chladič a také THT šotky diodu, abych toto zahřívání omezil. Výměna chladiče nebyla tak náročná, protože měla shodou okolností stejnou rozteč kotvících pinů. A tady už se díváte na to, jak pincetou zasouvám mezi transistor a chladič izolační podložku. Po dotažení šroubu a přeměření, jestli je transistor opravdu galvanicky oddělený od chladiče, by mělo zařízení fungovat. Tady vrtám otvory pro novou THT šotkyho diodu, kterou jsem následně osadil. Jako poslední krok jsem do desky vrátil výstupní filtrační kondenzátor. Tady se díváte na esteticky nepříliš shlednou, ovšem funkční propojku mezi kladným polem zdroje a vstupem tranzistoru obtočlenu. K silovému propojení obou desek jsem použil měděné pásky. Ke spojení záporného polu jsem použil výrazně tlustší pásek, který zároveň bude sloužit jako mechanické spojení dvou desek. Ke spojení kladného polu jsem opět použil měděný pásek, ovšem tentokrát jsem ji podlepil zdornou kaptonovou páskou pro elektrickou izolaci. Deska je samozřejmě zalakovaná, proto když chceme pájet mimo pocínované plošky pro součástky, tak musíme tento lak oškrabat. Poté nám bez jakéhokoliv dalšího problému přijde pájka na obnaženou měď. A tady už nakladný pol pól za pásku i z druhé strany, aby se tyto pásky spojily a aby byl kladný pól dokonal izolovan. Posledním elektrickým spojem v tomto vodě, který je nutné realizovat, je propojení integrovaného vodu s výstupem obtočlenu. Tím zavedeme zpětnou vazbu a umožníme tak regulaci nabíjecího procesu. V rámci mechanické kompletace nabíječky jsem použil originální průchodku, ze které jsem ustřihl původní napájecí kabel a následně jsem vrtačkou zvětšil otvory pro protáhnutí dvojlinky o průřezu 2x1,5 mm čtvereční. Dvojlinku jsem proti náhodnému vytržení zajistil stahovacím páskem a následně jsem na její konce narysoval dvojici fastonů. Fastony jsem dal poměrně blízkou sobě a proto jsem ještě opatřil teplem bužírkou, aby se nemohly spojit v případě nějakého mechanického nárazu. Po zapojení obou fastonů do měníče jsem desku přichytil originálním šroubem, pod který jsem dal velkou podložku. Desky jsem spojil tak, aby mezi nimi vznikla škvíra, která právě toto ukotvení umožňuje, Samozřejmostí už je pak připojení konektoru nabíjecího slotu a na nabíječky. A posledním krokem v funkční nabíječce byla instalace zástrčky zapalovače na druhý konec vojlinky. Původní průchodka nepůsobila příliš důvěryhodně a proto jsem ji podpořil smršťovací bužírkou, která umožní plynulý ohýb kabelu a tedy jeho další životnost ve spoji. Proti vytržení jsem opět kabel zafixoval stavovacím páskem a následně jsem oba jeho konce připálil do vidlice. Jako poslední úpravu jsem samozřejmě přeškrtl údaj na štítku, protože nabíječka už není na 230 V, ale na 512 V. Já věřím, že nejsem jediný člověk na světě, který by zatoužil si nabíjet vrtačku v autě, a tím pádem, že toto video pomůže i několika dalším.